Takže ahoj, já vás zase vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady sám a hlavně nejsem na serveru, jak jste zvyklí, ale jsem na survivalgames.cz a dneska budu hrát sám, v klidu, po klidu, jen tak pro radost, nebude to žádný musím vyhrát, já. A hlavně jsem si nedal dolů mikrák. Takže doufám, že se vám to dneska bude líbit, bude to takový kratší, nebude to žádný půlhodinový, bude to třeba nevím, dvě hry si zahraju, takže maximálně 10 minut. A jdeme dovnitř, jdeme si najít nějakou mapu, tu je lidu jako židů. Je tu nějaká volná, nic se nepíše, zkusíme proklikat všechno. Arena 2, ne? Arena 1 taky ne, arena 3 taky ne, arena 4, a 4 taky ne. Jaj, to je plný všechno, 5, 9, tak já sám asi ozvu, až se tady něco uvolní, tak zatím čus čus. Hlásím se zpátky asi po 200 000 letech, než jsem konečně se připojil na nějaký server, 200 mi tady za tu dobu narostlo, no to bylo hrozný. Ale konečně jsem na mapě, jsem na mapě číslo 4 a tuhle mapu docela znám, tedy aspoň myslím, že už jsem ji jednou vyhrál. Což jsou dobrý předpoklady do budoucna a musíme čhornout. Jo, fajné věci se, fajné, aspoň lagy, že jsou, ne, dobré, už nejsou. A tady tu mapu znám, tamhle je loď, myslím, že, loď tam je a tam je bedna na třídi. Že snad tam budu první a získám to zásek menší, dobré. Se o tom oni nevědí, to by bylo dobré, ale kdyby o tom nevěděli, to bych byl výhodu a výhody mám rád. Doufám, že nemají zbraně, teď bych je zabil třeba zezadu. A už se šijou, už se prou. Já už vím, vždycky když to bleskne, tak mi padají FPS. Jo, zabiju. Já se chci přidat. Ale oni nemají žádný armor, to bych je mohl zabít. Já mám aspoň ten armor, ale oni o tom vědí, ne? A dva se perou, třetí se směje, Zebneš, já mám armor, ty ne. Čia! Tak tohle bylo dobré. Ani mi moc neubral. Nevěděl o tom, super, najím se, napapáme se. Jo, myslíš si, že mám buch, co? Oho. Ale nemám šípy, se jo zabiju, mám armor, ale nemám nic. Co na mě nevytasí, pak meč. A tady nahoře taky nad tím vodopádem je čestka. Zabneš, pojď na férovku, pojď na cikánskou férovku. Pojď, no, nemáš na to, co? Nemáš. Jo, takhle se na ně musí, jen se ani nebránil. A teď musíme vyjet nahoru a tam bude další čestka. Já tam přijedu s full diamond armorem a všechny tam pozabijím. S diamantovým mečem, ne, dobré. S diamantovým mečem, full armorem, lukem, s takým šípů. I budou čumět. Nadechneme se, trošku, ano, dobře, ještě jsem to nezapomněl, hele, on plave za náma, a taky nemá armor, to by mohlo být dobrý, ne, já jsem spadnul dolů. No, pojď pro Česku, no, poplav, no, ani těžký to nebylo, helmu mám, jo, no jo, mám, hele, on má jenom bodky, jdem ho zabít. Pojď k nám, no pojď. Mám pro tebe dárešek, helmičku. Pojď, umřeš, jenom umřeš, to je v pohodě. Pojď sem, no, pojď sem, puťa, no pojď si pro helmičku, no já ti chci dát, no. Pojď sem. Proč mi zdráš? No, proč? Ne, on má meč, ne!
Ne. Oh, tak tohle se nepovedlo, no. Arena 1 startuje 60 sekund. Šup tam. No, ani přestřávat nebudu, protože to startuje za chvíli. Jo, jo, to je na 48. Tak. Ta minulá hra se nepovedla. Já myslím, že už ho budu mít a on vytáhne. To je nejhorší. No, no, tak dva jsem zabil, dva, to je dobrý, ne? Dva nebo jednoho? Jenom jednoho, co asi? Ne, dva jsem zabil. Ne, jednoho. Jedno. Ale aspoň jsem někoho zabil, tím se nemůže pyšnit úplně každej. Ale proč? Už jsem měl dobrý brnko. A on mě zabil chladnokrevně dřevěným mečem, s tím jsme si hráli na písečku v 5 letech a on ho na mě vytáhne a zabije mě s ním. A to se dělá, to kdyby si udělal před těma 12 lety, tak by tě ukamenovali, bože, já jsem pomalej. Kdyby mě zabil, jo, ale když jsme se ještě hráli na těch písečku, tak jsem měl úplně úžasný dřevěný meč. To byla kláda. Takže mi ho závidí. To byl mečík. Po domácku vyráběný. Ale jako ne, jako že to byl nějak nekvalitní, to byl fakt kvalitní meč, to byl meč, tyjo, to bylo. Tím se sekaly hlavy jedna báseň, ale je tu něco? Proč jsem se vlastně, když tu nic není? A to je ještě něco, ne? Není tu. Ale je tu docela dost lidí. Ještě 30 nás žije. A já nemám vůbec nic, zase. A chtěl by to něco najít, něco dobrého, co by mi usnadnilo život a zabíjení varezáků. Já jsem buď to je varezák, nebo měl diamantovej armor. Musím kouknout sem dovnitř. Ne, nezabíjej mě, nezabíjej, prosím. Jsem ještě moc mladý, na to bych umřel. Ne, tudy nejde. Nezabíjej mě, no tak. Nebuď sičák. Kdybychom měli spolu držet. Jaj. Já chci nějakou bednu. Musím mu utéct. Musím se mu vykličkovat. To už neví snad. Teď bych se jenom otočil a furt za mnou. Já myslím, že to tak bude, ale... No jasně, ale on nic nemá, chlape. Jaj, cože? Čím mě zabil? Iron Swordem? Cože? Vždyť nic neměl u sebe. No nic, no tak si dám ještě jednu hru. Kouknu se, jestli něco, nějaká volná. Arena 6 startovala, není. No tak se vám asi ozvu, až bude nějaká volná mapa. Tak se zatím mějte a čau čau. Jsem zpátky a musíme si pořádně projet všechny naše protivníky. Tebe čeká smrt, tebe taky. Co to bylo? Oh, přejel jsem to moc rychle. Slenderman. Tebe čeká smrt. No to je jedno. Tak za 24 začínáme. A pozabijíme to. Jsem říkal, že jsem Farenč 7. Ale to je teď úplně jedno. Máme 5 vteřin do startu. Asi se nebudu zaobejdat. No. I když můžu to zkusit zase, ale zase to bude neúspěšný, že jo. Jak že tam nic není? Dobré, mám brnko. Ale chtělo by to spíš zbraně než brnko. Vždycky dostanu brnko a žádný zbraně. No ale vím, neměl bych si stěžovat aspoň něco. Ale už bych taky někdy chtěl vyhrát, když to natáčím. Vyhrávám furt jenom, když nenatáčím a když natáčím, tak se to všechno sere. Barášek, ten je tak roztomilý, rozgrýfovaný. No a bedničku nemáš.
Nemáš, no. A teď mi to mohlo být? Co jsi za byt, tu nic nebyt. Bože, a já se utopím, protože to táhne dolů. Ne, utopím to v pohodě. Ne, pohodička. No, pohoda. Hej, Gia. A bedničku nemáš taky? Tady jsou samý rozgrýfovaný baráky, žádný bedny. To pak vykradli. Bednička. Aspoň to jídlo. To mám co? Jo, mám. Lodička. Najím se. Chceš zabít, jo? Tak já tě klidně zabiju. Já mám armor, ty ho nemáš, víš? Zabiju tě stejkem. Už tě někdo někdy zabil stejkem? Dal jsi mi luk? Super, ten se hodí, mám šípy. Oh, diamond legy! Čia! Jo, teď jsem nesmrtelný. Někdo tamhle je? Se shiftem. No, každopádně někdo na mě vyskočil s mečem za úplně. Meč já nemám. Ten za mnou ale neběží. Ne, dobré. Jdem se kouknu na tenhle ten ostrůvek. Tam by něco mohlo být. Kdo tam bydlí? Jaký skřítek? Skřítku, zaklepu ti na dveříčka. To se nerýmuje, ale to je jedno. Tak už se načti. No, no šup. No, hodnej. Lagy. No a co? Šup. Pláv. Neumíš kraula nebo co? Kdo v dnešní době neumí plavat? A mě se nikdo nevšímá. Já jsem tak v klidu, jdu si pro mečík. Skřítku dáš mi mečík. Oh, to se musí vyskákat. A to já neumím. Jak to je, to nejde? No? A ten. Jaj. Parkour ne. No zkusím to ještě jednou. Ne, nepadej hlavně. Fajne, fajne. Good, se shiftem jde všechno líp. Jo. První vyskákaný parkour v životě. No to nebyl sice moc parkour, ale... A ta bedna jak kde? Ještě vejš. Když vejš, tak vejš. No máš štěstí. Ano, mečík. Mám skočit? Ne, radši ne, to nebudu. Tohle nehodlám riskovat, jo? Tohle je moc. Nikdy jsem nebyl šťastnější, že mám sword, protože teď mám vážně šanci to vyhrát s tím armorem, co mám. A jdeme na loď, tam by snad mohly být, co nám chybí, asi helma, co? Jop, helma. Třeba by mohla být taky diamantová, jenom tak, jako já si nechci stěžovat, že jako bych nebral třeba i železnou, víte co? Diamantová helmičku, no kdo by nebral diamantovou helmičku? Hop, šup, ples. Koukneme se. A spavl nás to. Spavl nás to. Naspavl. Tak pojď ke mně, ty varizáčku. Pojď ke mně, ty varizáčku. Ne, zase jsem umřel. Bože můj. A to jsi měl takovou šanci. No nic, no. Tak já se tímhle s vámi asi rozloučím. A ještě bych se vám fakt chtěl omluvit za tu kvalitu videí, co bylo předtím. To jsem se pokoušel něco vytvořit v Sony Vegas, ale
Nevím, nějak mi to nesedí, prostě neumím s tím. Takže od teď se zase vracím k Windows Live Movie Makeru a v tom to už snad bude vypadat líp. Takže s váma loučím a snad zase u dalšího videa. Čau, čau.